nám k tomu řekneš, tady, jak tohle... se ti jelo? Lejdo. Dobrý. A kdo tě předjel? Nikdo. Tak to je dobře, ale když jsi byl druhý. Co ta 41 před tebou? Myslím tu první jízdu, ne 80. Jo to! Já jsem velký. No tak on odstartoval dobře. A nějaký taktiky pro sárny zkoušel jsi? Ne, jenom mě nějaký tam trošku to zavřel kolečko. Na přední kolo. Já jsem to viděl. Jo? Tak díky za rozhovor. Tak jak se ti jelo? Dobrý. Až dá ten prach. Jak se ti líbilo, jak jsem potřeba? Krásu. Je mi to jedno. Tě může být. Thank you.